zahájili svůj průjezd. A obrovská havárie! Ryan Twitter a je tam také Pedro Piqué! A také čínský závodník Zhi Chongli, který se proletěl vzduchem. Červená vlajka, závod bude přerušen. Tohle byla obrovská nehoda. Největší, kterou jsme zatím v letošní sezóně viděli. Ryan Twitter chyboval. A protože zůstal stát uprostřed trati, tak ostatní jezdci nedokázali na tuhle situaci reagovat a tohle byla obrovská havárie, po které bychom se možná mohli začít obávat i o zdraví ostatních jezdců. Ryan Twitter je samozřejmě také pochopitelně zdrcený, odkulhává mimo trať, protože dostal obrovskou bombu ze zadu, kam do něj vletěl čínský závodník Zhi Chongli, tak tohle byla obrovská havárie a obrovské drama v prvním závodě na Red Bull Ringu, kde tuhne krev v žilách. Uvidíme opakovaný záběr. Ryan Twitter skutečně v hodinách. Ani on se ani nevrátil na trať. On tam zůstal stát a právě kvůli tomu oblaku týmu do něj okamžitě vrazil Zhi Chongli a situace si nevšiml ani Pedro Piqué. Ale tohle jsou skutečně nepříjemné obrázky.